Ano, správně, dobrý večer, já nejsem Honza. Tady Péťa, dneska budu uvádět hovory z karantény já. Pozvala jsem si k sobě fantastického hosta na to, abychom dneska stáhli parádně ten třetí večer našich improvizovaných hovorů z karantény. Možná si říkáte, proč mám na hlavě tu divnou věc, a my jsme se nedávno shodli na tom, že karanténa nám tak trochu vymazala náš přehled o tom, co je zrovna za den, co je za čas a kde se blížíme ke kalendáři. Takže já jsem se teď v tuhletu chvíli oblékla jako andílek, abych vám připomněla, že se blíží Mikuláš, že bude čas otevírání adventních okýnek, no a jedno si tady dneska společně otevřeme. Vítám všechny, kteří si našli čas nás teď v tuhletu chvíli sledovat. Upozorňuji ty, kteří tady nejsou, takže to ani nikdy neuslyší, napište jim to vy, že vysíláme jenom živě. Záznam sice pořizujeme, ale je tak trochu tajný, takže to můžete vyzkoušet v případě, že máte nějakého kamaráda mezi improvizátory, napsat, něco naslibovat, třeba tu nadílku z toho Mikuláše. No a v momentě, kdy improvizátor usoudí, že jste naslibovali víc než dost, dostane balíček od PPLka nebo od České pošty, tak vám možná pošle odkaz i na některý z těch streamů, které už máme za sebou. Takže sledujte živě, dneska bychom se zhruba zase v té půl hodince, to znamená, že nám to bude trvat tak 52 minut, společně podívali na jednoho našeho krásného, skvělého improvizátora, a to je Lukáš. Já jsem dlouho přemýšlela nad tím, jak bych Lukáše představila. Na druhou stranu myslím, že se mi to už fantasticky povedlo, když jsme dělali posledního mistra improvizace. Já jsem moderovala jako moravská diva, ano, je to tak. A každému improvizátorovi jsem přišoupla jednu nějakou odrůdu vína. No a Lukáš se stal Lukáštem Moravským a myslím, že velký ohlas sklidila krátká poznámka, kterou jsem k jeho lahvi napsala. Dovolím si citovat. Lukáš Moravský. Víno je populární zejména mezi dámami, které v jeho vůni rozeznávají muškát či černý rybíz. Someliéři se ale shodují, že by bylo mezi dámami populární, i kdyby v jeho vůni nerozeznávali vůbec nic. Kdo už někdy Lukáše viděl na scéně, tak mi dá jistě za pravdu. Myslím, že není potřeba dělat dlouhý úvod, že se můžeme rovnou pustit do prozkoumávání Lukášových improvizačních začátků, jeho současných improvizátorských schopností a toho, co dokáže. Takže pojďme na něj. Ahoj, Lukáši. Dobrý večer. Vítej v našem streamu. Já jsem ráda, že jsi se mnou šel do kostýmu. Vypadáš fantasticky. Děkuji, ty vypadáš přímo božsky. Je v tom vedro? Nesmírné. Mně ne. Jsem ráda, že jsme si ty role rozdělili takhle a že já nemusím být za čerta. Obzvlášť za čerta, jehož rohy místy vystupují z obrazu ven. Teď je to v pohodě. Luky. Pojďme se trošku podívat do minulosti. Jak ses dostal k impru? To už je taky nějaký ten pátek. Jak to začalo? No, je to nějaký ten pátek. Občas mě trošku zarazí, jak dlouho, protože si furt připadám, že vlastně jako začínám s každým vystoupením. Je to už dlouho a začalo to vlastně na škole, kde jste původně přišli, jestli se nepletu, s Honzou, jenom jako konzultanti k úplně jinému předmětu. A pak najednou vzniknul volný předmět improvizace, tam jsme se přihlásili ještě s další skupinou odvážných. A celý ten předmět byl vlastně ukončený vystoupením naším a odtamtud jsem u vás nějak uvíznul, no, příjemně. Jak je to dávno? Je to 7 let? 6? Tak nějak. 6-7? To už jsi řádně kovaný improvizátor. To musím přiznat. Hele, jestli jsi to teda studoval na škole, tak bych chtěl říct, že z nás jsi jediný studovaný improvizátor. Já jako v podstatě mám konzervatoř skoro hnedle. To téměř. Kolik to bylo semestru? No. 1-2. A Honza je drsnej známkující. Co jsi dostal? Já na výbornou. Já nemůžu mít s Honzíkem jiný vztahy.
Naprosto chápu. A když jsem tě pak viděla na tom prvním vystoupení, byla to bomba. Takže jedničky máš úplně zaslouženě. Když se posunu od vošpu směrem jako k improvizaci spolu s náma, jaká je tvoje první improvizační vzpomínka na improvizování se souborem Improvariace? První vzpomínka? Já bych řekl, že nevím, jestli je první, ale pamatuju si silně, když jsem od Helenky na chvíli dostal naši pomyslnou prasáckou korunu. Ona mi chvilku na to mi zase sebrala Maruška teda, ale to si pamatuju, no. Tam jsem se nad sebou musel zamyslet. Pojďme trochu vysvětlit, co je to naše prasácká koruna. To si myslím, že někteří diváci neví, že máme mezi sebou takové jako interní ano. tituly. To je takový abstraktní ocenění vlastně za nejsprostšího mluvou, ale spíš jako myšlenkami. Jo, my jsme totiž schopní už hodnotit i myšlenky jenom podle výrazu. No, vlastně jako je to vlastně taková koruna, která vás zaručeně dostane tady takhle k těmhle rohatým. Všechny ty obscénosti, oplzlosti a takové věci, které na jevišti se občas udějí. Ano. Jak dlouho si tu korunu držel, plus minus? Já si myslím, že občas si ještě půjčím. Já si myslím, že jo, vzpomínám si na naše vánoční vystoupení, kde jsme tak jako kupovali spolu vánoční stromeček a tam jsme si ji přehazovali docela intenzivně. Tam ano, vlastně tam Juan, jestli se nepletu, si ji občas nasadil a občas mu ji zase sebrala. No. To je takový putovní ocenění. No. Mně se líbí, jak se ho mezi sebou předáváme. Super. Lukáši, máš nějakou improvizaci, která ti utkvěla jako negativně v hlavě? Že to byl zážitek šílený? Mám jednu, ale o té asi diváci nebudou moc vědět. To byla vlastně taková jako skoro soukromá improvizace. Pro jednu firmu jsme s Májou dělali takové vystoupení, v rámci něhož jsme měli improvizačně a pokud možno vtipně předávat výsledky nějakého průzkumu. A celé to bylo v klubu, v kterém nebyl žádný prostor k sezení, byly tam jenom postele, takže kolem nás ležela hromada lidí. My jsme navíc ještě, tam to bylo vyloženě na tu korunu, protože my jsme ještě navíc předávali poznatky ohledně nějakého, mělo to nějaký sexuální podtext, už si nepamatuju, co přesně, nějaký hovory po telefonu a tak. A my jsme tam s Majou teda vytvářeli, co se dalo, aby jsme ty lidi jako pobavili a zároveň to nebylo úplně špatný. Takže to byl takový jako horší zážitek, nicméně potom jsme se s Majou poměrně příjemně opili a zážitek jsme si vylepšili teda, takže dobrý. Takže ty ostré hrany, které u těch postelí byly a u těch improvizací byly, jste otupili alkoholem? A my jsme otupili, ano, potom jsme otupili. To si myslím, že je zcela v pořádku, alkohol k tomu asi tak trochu jako patří. No, nevím, jestli k tomu, ale potom není špatný. Potom není špatný, potom se vyplatí. Hele, ty už jsi taky v rámci variací a her celovečerních hrál spoustu postav. Máš ještě nějakou, kterou bys chtěl zahrát? Je tam nějaký sen? Těch je. Já jako celovečerní hry, obzvlášť ty kostýmovaný, jako miluju. A já bych si zahrál v podstatě každou druhou postavu. Jako, čím šílenější nebo blbější, tím lepší. A tím pádem... Ne, promiň. V pořádku. Jenom musím říct, že já jsem si vždycky jako chtěl zahrát víc jako nějaký zlouny a tak, protože většinou hrajou takový blbečky. Prostě. Nevím proč vůbec. Jako, proč se mi tohle děje, vůbec netuším. Nicméně, každopádně, teď jsem koukal na nějaké naše představení z minulosti a viděl jsem záznam z Bridget Jonesový, kde jsem hrál takového záporáka a musím teda říct, že jsem se na sebe nemohl vůbec dívat. Takže vlastně možná to není ta správná cesta. A nebude to spíš tím, že se na sebe prostě nemůžeme dívat? Já jsem v Bridget hrála, Bridget hraju blbku a taky se na sebe nemůžu dívat. Tak to já zase si úplně tenhle problém nemám. Teda jako... To ti závidím. Já se na tebe můžu dívat kdykoliv. Děkuju. To je bez vám, že takhle pěkně překleneme k ukázce, kterou si vybral, protože tam jsme zase spolu.
potkáváme se dost často. Proč si volil zrovna tu, kterou budeme za chvíli pouštět? Řekni, co to je a proč ji vybíráš? No, vlastně je to taková největší sonda do těch začátků, protože to je moje první celovečerní hra, kterou jsem si nesmírně užil, protože to téma je mi navíc jako strašně blízký. A bavilo mě to. Celý mě to strašně bavilo a bylo to takový, tam jsem tak dělal takovýho blbečka, ale bylo to super. A co to bylo za hru a jakého blbečka jsi tam dělal? Byl to Pán prstenů a já jsem dělal toho největšího blbečka, protože jsem dostal tu hlavní roli a byl jsem Frodo Pitlík. Bezva, tak v tom případě se koukneme společně s diváky na ukázku, kterou si vybral z Pána prstenů, na putování spolu s Legolasem a ještě s trpaslicí Dorinou. Jdeme na to! Kdo chodí první, ten má zlatu. To je snad poprvé, co seš někde první. Protože vím, kam jdeme. Buď no. Do soutězky osudu, osudové stezky, anebo cesty směrem na osud. Jsou to tři varianty, ale vzhledem k tomu, že tady Frodo nechce chodit do kopce, musíme soutězkou osudu. Ta je jediná porovince. Věcna. Neviděli jste takový malej zlatý kroužek? Nebo, zamysli se. Nebo je tuhé. Ty mi obhledná, tak připomínáš. Já jsem vás zažil všechny. Prodníku, kde jsi si s ním naposledy hrál? Ne, s Pitlíkem. S Pitlíkem. Počkej. S Pitlíkem. Kdo je tam? Je hrozně malé. Ale už ho mám. Frodo, už mi to nedělej. Už mi to nikdy nedělej. Frodo, po desátý. Víš, co je nejlepší na zapomnětlivost? Udělat si úzel. Já ten bych asi nikdy nezapomněl. A když si to dobře uvážeš, ani prsteň ti nespadne. Lidičky, začíná se smívat, pojďte do soutězky osudu. Já dýchám daleko, ono cítí. Jsme před soutězkou Legolasy? Takhle tady? Já jsem trošku zablokl. Neprojdete dál! To už jsem někdy slyšel. Já to respektuju. Jsi hrdina. A my ho přinuším jako jen. Můj. Nedávej mu ho! Můj. A dál! Zakusit. Písek! Máte písek? Máš pitičku písek? Jenom kameny! Otevřete bránu! Musíš se představit, tady písek! Tady Legolas z rodu velkých elfů z temného lesa, který byl skoro celý vyrubán trpaslíky. Já si pro něj přijdu. Pro Legolase. Možná... Všechny elfy. Píseň o peře bránu. Já už to mám. Píseň o peře bránu. Ne. Ty už jsi to vykouřil tolik, že už jenom chrchláš. My to tady nepotřebujeme nechat. Otevře bránu, takže to bude... Něco o cestě nějaký. Cesta nebo něco... Veď mě dál, cestová, veď mě dál. Ne, jiná. Už jen nevím, do Mordoru cesta. Tak jak se ti na nás koukalo? Jak už jsem říkal, krásně. Krásně, skvěle a úplně nejlíp. Tak. Já jsem si teda trpaslici užila taky. Chodit a opakovat dokola jako přísloví a přirovnání, to rozhodně stálo za to. Děkuji divákům, kteří mi dali takhle fantastické zadání. Byl to oříšek, ale snad jsme ho rozlouskli. Super. My jsme se teď v tuhle chvíli trošičku odslíkli.
sundali jsme andílka a čertíka. Mně to ani tolik nevadilo, Lukášovi bylo trochu vedro. A navíc ne, trošku mě tlačily rohy, no. A vyhovují mu víc tahle ta sluchátka? Takže jsme odslekli, připomněli jsme Mikuláše, dali jsme zadost kalendáři a můžeme se vrhnout teď na improvizaci v přímém přenosu. Ha. Luky, koukal jsi na minulý hovory? Víš, co tě čeká? Ano, ano, koukal jsem, mám tušáka. Takže co tě teď bude čekat? Ha. Řekl bych, že půjde o náš malý závod v asociacích. Jasně, když už si předáváme tu prasáckou trofej, předáváme si mistra improvizace, tak by ještě bylo dobrý, kdyby jsme k tomu přidali jako trofej v asociacích. Mám takový pocit, že u mě zůstane jen ta prasácka. Myslíš, že o tuhle se ani jako nepřiblížíš? No, nevím, no. Uvidíme. Třeba překvapíš, třeba dostaneš dobré slovo do začátku a třeba překonáš rekord, který pořád drží Mája, což je 14 asociací. Já jsem těsně za ní, mám jenom 13, minule mě zaseklo koleno, přiznávám. Spojení vepřového kolene a rande bylo pro mě příliš náročné na pochopení, potřebovala jsem ho vstřebat. Tak uvidíme, kam to dotáhne Lukáš. Luky, chceš si dáš nějakou rozcvičku, protáhnout se a tak? Ne, já jsem protažený úplně v pohodě. Výborně. V tom případě budeš mít 20 vteřin. Za chvíli ti sdělím tvé podstatné jméno, na které budeš asociovat. Já to budu čárkovat a v momentě, kdy bude 20 vteřin u konce, volám stop a ty končíš. Je to jasný? Prosím tě, jenom rychleji do té i to první slovo, který mi řekneš, a jenom jestli tam budu mít aspoň čárečku. Nebudeš, sorry. Je špatně. A myslím, že za dotaz ti už jednu čárečku vymažu. Ne, no. Jako nemyslíš si, že dostaneš něco do začátku, jo? To teda ne. Nic takovýho. Dám ti 3 vteřiny na rozmyšlení. Tak jdem na to. Tři jsou lepší než... Než vůbec nic. Fajn. V tom případě tvé slovo, Luky, je krystal. 3, 2, 1, teď. Krystal, hůl, kouzelník, klobouk, drák, vejce, šupiny, moře, ryba, měkýš, krab, rak, pěnák, trojzubec, akvamen, momoa. Stop. Tak, Luky, máme to na 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, cože? Ty bláho, tak si právě sesadil Máju z trofejního titulu a kromě teda prasácké trofeje držíš ještě navíc trofej v asociacích. Dobře ty. No tak to je krása. Já teda musím říct, že to mi trošku možná pomohl rak, krab, měkýš, ale je to asociace. Je to asociace, já v tomhletom jsem asi mírnější než Honza. Ráda budu hájit tu poslední pozici jako ze spoda. Budu vám dávat tu laťku, kterou máte už jenom přeskakovat. A jak je vidět, všem se to daří. To je dobré, můžeme dál. Super, asociace jdou. Tak co trochu vyprávění? Můžeme to zkusit. Dobře. V tom případě, Luky, tebe bude čekat příběh. Vyprávěný příběh, dostaneš ode mě téma. O tématu jsme spolu nehovořili, já jsem si ho vymyslela sama. Myslela jsem na to, jak ti co nejvíc uškodit samozřejmě, takže téma je výživné. A budeš vyprávět příběh, ve kterém se objeví minimálně 2 postavy a ty budeš mít na starosti i vypravěče, i přímou řeč všech postav. Když to budeš stíhat, můžeš i zvučit. Kostýmy nechej, to už bys nestíhal. Na ten příběh máš zhruba 3 až 4 minutky, Já jsem tady takový měřák, jakmile se začnu nudit, tak ti budu ukazovat, že nám zbývá už jenom nějakých 10 vteřin do konce a budeš hledat konec. Všechno jasný? Všechno jasný. Výborně. V tom případě, mistře, tvé téma pro tvůj příběh je únos letadla. OK. Jdeme na to? Můžeme na to. Streamové jeviště je tvé. Na malém letišti přistávalo letadélko, kterému říkali Sokol. Letadélko se jmenovalo Sokol, protože vždy kroužilo vysoko nad letištěm, chvíli se rozhlíželo a pak rychle přistálo, až zakvílely pneumatiky po přistávací dráze.
přijelo až takzvanému Chobotu, který se přisál na letadélko Sokol a pouštěl pasažéry jednoho po druhém. Ty se tak těšili na prohlídku, že si šlapali skoro až po hlavách. Ze všech stran se ozývalo: pozor, uhněte, já si chci sedět u okýnka. Mezi pasažéry byl i nadšený letec Tomáš. Tomáš už letěl kdejakým letadlem a myslel si, že ho jen tak něco nezaskočí. Ostatní lidé mu připadali otravní. Konec konců všichni měli místenky, že? Pozdravil letušku. Dobrý den. A v klidu se usadil u svého okýnka. Netrvalo dlouho. Letadlu zazvučily pneumatiky. A už bylo ve vzduchu. Tomáš zaražený do sedačky nevěřil vlastním vnitřním bubínkům v uších, které mu dutě zalehly až kdo ví kde z toho přetížení. Tu se náhle a nečekaně ozvalo něco z kokpitu. Tomáš tomu moc nerozuměl. Znělo to přes dveře, jako když tam někdo huláká. Zvedl se a šel blíž. Konec konců byl trošku zvědavý. Tohle letadlo ještě zevnitř kokpitu neviděl. Přiblížil se ke dveřím, ty se rozlétly a v nich stála krásná, ale po zuby ozbrojená teroristka. Namířila na něj upilovanou brokovnici. Na Sicílii se jí říká Lupara. A zařvala na něj. Ty ksichte, koukej si lehnout na zem, nebo ti ustřelím celou tu tvoji hlavu se zalehlejma ušníma bubínkama. Tomáš se okamžitě lehnul na zem. Teroristku to trochu uklidnilo. A povídá, a teď všichni jsme tam, protože kvůli té podělané koroně je všechno zavřený a já si potřebuju koupit nový boty a jediný otevřený krám je tamhle na tom ostrově. No ale letadlo tam doletělo, teroristka si koupila boty, Tomáš měl skvělý zážitek a možná jsme měli dělat něco jiného než vyprávění příběhu. Já myslím, že ne. Ten byl super. A já myslím, že to vychází skoro z nějaký vlastní zkušenosti. Mám kolegu Tomáše, který pracuje s letadlama, ale to je asi tak všechno. Nemáš šílenou známou ze Sicílie, která nutně potřebuje boty, když kvůli koroně je všechno zavřený? Ne, dokonce mám pocit, že my zrovna máme bot doma nadmíru, ale o tom bych nerad mluvil nahlas. Mohl bych tady dostat políček. Neboj, mají tam 30-vteřinový zpoždění, takže ten přistane až za chvilku. Když tak stihneš utíct. Já mezi tím pustím ukázku. A teď jsem s ukázkou a s jejím výběrem byla na řadě já. Lukáš vybíral jednu a na mě visela další, kterou jsem měla připomenout nějakou jako skvělou roli, ve který se Lukáš ukázal. Je to strašný hláškař, takže i pro mě bylo hrozně těžký nějakou ukázku vybrat. A nakonec jsem sáhla po ukázce, která není z celovečerního představení, která je podle nás z rodičovského improspeciálu. Já jsem ho moderovala, malinko jsem se mstila vlastní mamince. Ahoj, mami! A v rámci tady téhleté ukázky je Lukáš součástí takové alternativní rodiny, ve které má jednu dceru společně se svým kolegou Štýfou. A diskutují velmi zajímavě na téma toho, jak některé rodiny mohou mít děti a jiné ne. Chvíli jsem přemýšlela, že bych ho použila edukativně ve škole, ale nakonec ne. Takže já ji pustím, podíváme se na ní. Miláčku. Drahý. Slyšíš to ticho? Je to nádhera. Přinesl jsem ti, já vím, že jsou teprve 2 hodiny, ale skleničku vína. Ty jsi tak... alternativní miláčku. Nejsem, já jsem taneční dneska může. Je ve škole a my máme chvíli pro sebe. A my jsme si vzali volníčko. Přísní rodiče jsme pouze, když je doma. Ale když není doma, máme... Tati!
Kolik je hodin? To už... Ty to víno? Byli? Jáčku, co tu děláš? Máme ve škole ředitelské volno. Žofinko, to bude nějakého milky se zeptat, jestli to myslí vážně. Dobře? No. Medvídku, přinesem bublinky. Medvídku, ty už jsi celý od šlehačky. Jo, jedl jsem dort. A na bublinky nemám chuť. Já jsem doufal, že jsi pek mě, než jsi to celý zase sežral. Jsem si snědl, tak si napeč svoje. Neumíš péct, teď. To je vždycky tvoje odpověď na všechno, udělej si to sám, že? Zase se chceš hádat? Jednou jsme zůstali sami doma, ty se zase chceš hádat, proč se jenom hádáš? Mě už to vážně nebaví. Já se vůbec nehádám, já jsem chtěl jenom dort. Ale to si asi nedám dort, když to celý sežral, že? Podívej se na sebe, když jsem tě poznal, to jsi měl asi 20 kilo, když jsi železnou postelí. Jsem doma! Výborně! Ahoj, zlatíčko! Čukčičko, co tady děláš, jak to, že nejsi ve škole? My jsme dostali ředitelský volno. Co to je? No to je volno. To je problém. Ale já nemám napečeno, nechceš si jít ještě chvilku hrát? A ty zrovna něco pečeš, ne? Ne, já už... Ne, Cukřičku, zase žere, Cukřičku. Cukřičku. Myslela jsem si, že to sníme, miláčku, jen my dva, ale tak... Tati, prej máme ředitelský volno a na chodbě jsem našla dort. Na který chodbě, před kterýma dveřma? Tady je bydlí Máří. Fujky, hoď to do koše. Proč je kupná? Názor to! Žofino! Bůh ví, co se s tím tam dělalo? Tak já nevím, je to Žofinko. Šlehačka, co se asi tak dělá se šlehačkou tady. Žofinko, na to jsi ještě moc mladá, to tě tradičně učit nebudeme. Tak to je... Byl jsem se podívat za dveře, já jsem ho tam dal vychladit a už je pojď. Ale já nebudu pes třetí dort. Jasně, Méďo, ten dort najednou zmizel. Ty si totiž vůbec nesežral dva dorty, že jo? Já jsem ale vážně nesežral. Přestaňte křičet! Podívej se, to dítě má hlad, ale z toho celý nesví. Ne, to má z toho, jak na mě furt křičíš. Já jsem celá nesvá z toho, že vás dva vůbec nechápu, co jste zač. Co jste zač? My jsme moje, tvoje mamka. A taťka. Co se na to podat? Ve škole ptají a já nevím, co mám říct, tak už mi to teda vysvětlete. Uklidni se, to je jednoduchý. A kde je můj dort? Jdi koupit dort a já jí to zatím vysvětlím. A stavím se po cestě ve škole a zjistím, co je to s tím ředitelským volnem a jak to, že je kurva nejlepší ve škole něco pořádný. Tati, co je kurva? To je taková složitá domáčko. Trojka. Vidíme stejně, tati. Takže si žlutou pěkně posuní o tři, Žofinko. Já nechci vzít mámu. Ale já už jsem si mámu vzala, není to tak roz. Každý si jednou musí někoho vzít. Jen si mě vem. Teda takhle, já tradičně. Já si nechci moment, Žofinko. Žofinko, každý si musí vzít tradičně. To znamená muž, ženu. My jsme ta tradiční rodina, ano. A žádný jiný neexistují? Ano, Žofinko. To, co je opatroníš, to neznáš, to nevidíš. No a taky existuje spousta dalších typů rodin, nejenom dva muži. Můžou být ještě dvě ženy. Takže, vezmu větrník a větrník. Aha. A nefunguje to, vidíš? A proto jsi adoptovaná. A krem role, ano? A zase to nefunguje, a proto jsi adoptovaná, už to chápeš? Už toho rozumím. No, ještě jsi donesl ty zákusky, já jí to vysvětlovala asi hodinu a bez těch zákusků to prostě nešlo. Tatínku, a mám mít radši krem role. Teda větrník, já už větrník. Ještě existuje taky punčák a to je něco mezi. Nebudem ti nic nalhávat, dceruško, narodila jsi se do složitého světa.
Tak kluky, máš za sebou další ukázku. Vzpomínáš si na tohle představení? Jo, plná zákusků, no. Vzpomínám si na to, no. Jak se ti to hrálo? Hrálo se to skvěle. Jako výrazný postavy se hrajou dobře, že jo? Když se dobře nastaví a dobře vypracují a vypointují. Nepochybuji, že by se tahle postava dokázala skvěle nastavit. Hele, hned bych vás brala na třídní schůzkách takovouhle rodinu. To by byla slast to tam odvíst. Super, máme za sebou ukázku číslo 2, která teda visela na mě z představení z rodičovského impro speciálu. Na konci jste možná zaregistrovali rok 2018, takže 2 roky stará. Lukáš se vůbec nějak nezměnil a to triko, který jsem měla já na sobě v levé části, tak to už mi není. Ale nevadí, já do něj seženu klíny, nebudu do něj hubnout a nechám si ho přešít. Luky, my jsme ještě v tuhle chvíli diskutovali o tom, jaké bychom mohli udělat improvizační cvičení v té další části. A protože ty jsi fantastický v jakýchkoliv převlíkaných a kostýmovaných scénkách, tak já jsem se rozhodla, že by bylo bezva, kdyby si ze své skříně vytáhl i nějaké osvědčené kousky. A kdybychom teď tu improvizační část ukončili kostýmovanou scénkou. Sedí to tak? Co ty na to? Ano, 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 ano. Není problém. Výborně. V tom případě, milí diváci, nás teďka bude čekat takový malý večírek celebrit. Pojmeme ho malinko jinak. Já budu představovat moderátora, který se do svého studia zve různé významné, slavné a důležité osobnosti. A bude od nich chtít vědět, jak si chudinky vedly během koronakrize. No a teď bych po vás chtěla, já si v tuhletu chvíli zavřu kryt svého telefonu, abych nešvindlovala a nečetla komentáře, které píšete. A chtěla bych, abyste tam Lukášovi navrhli postavy, které by mohl stvárnit, které by mohl zahrát. Jako první takový filtr, klidně vybírejte ty, ve kterých si Lukáše umíte skvěle představit, které ještě nehrála, které by mu šly. A protože jste takový mile škodolibí a my vás za to milujeme, ale tak jim klidně, nebo Lukášovi klidně nahoďte i postavy, do kterých se ale vůbec nehodí. Jediné omezení, které prosím, aby bylo, tak je, aby ty postavy byly mužské, nebo aby se jednalo o jakousi animovanou postavu, která má muže aspoň trochu připomínat. Takže třeba Mickey Mouse jo, Minnie Mouse ne. Luky mezi tím prochází komentáře, sleduje, jestli se nějaké objevují nebo ne. A já už jenom teď v tuhle chvíli z jeho šíleného výrazu sleduju, jestli to bude postava, kterou uhodnu, anebo jestli to bude postava, u které ale vůbec nemám šanci. A protože má úplně kamenný výraz, tak jsem úplně v háji. Mám tady první návrh. Super. Myslíš, že na něj počkám mám? Počkám ještě na nějaký. Ty asi jo, nevím, jestli na něj mám já teda. Aha. OK, mám tady druhý návrh. Na ten asi nemám. Třetí, krásný, ano. Výborně, výborně. Hezky se mi to tady plní. OK, tak něco tady asi zvládnu vybrat. A do něčeho se, výborně, ano, tohle je krásný, ano. Už koukám, jak ho udělám, už asi tuším. Super, takže máš vybrané, dejme tomu 2 postavy? Ano, jo. Já si napíšu tady takhle, protože já bych je mohl zapomenout. cože jsem si to vybral. A oni ti ty komentáře už ujeli nahoru, viď? Já vím, právě proto mě se jako napadlo, že bych si to tady mohl tak jako poznamenat. No a všem tuhle nevím, tu bych jako moc rád, ale asi se nemám do čeho oblíct, bohužel. Tak dáme tuhle a zkusíme tohle, no. Zkusíme tohle, to teď bude takový aktuální, tak snad to nepřepálíme. Dobře. Tak jestli jsi ready, jestli máš vybráno, jdi se oblékat a vrátíš se do sluchátek oblečený. No, podle výrazu, který Luky měl, budu asi v háji, takže si sežeňte něco k pití a něco k jídlu, budeme tady dlouho. Tak, milí sledující, vážení diváci,
My jsme ještě stále v karanténě a stále zavření, ale jak už jsem říkala na začátku, přece jenom život nás, obyčejných běžných učitelů, běžných umělců, zní to hrozně, to převlíkání, nikoho nezajímá, takže bychom se měli podívat na to, jak se mají slavné a skvělé a důležité osobnosti v době, kdy je lockdown, kdy nic nemohou a kdy nikam nemohou. Trochu se bojím, kdo mi přijde. Doufám, že to nebude nikdo, kdo je moc jazykově vybavený, protože já ho neuhodnu. Vzhledem k času, který se Luky převléká, už asi převlékly i trenky. Dobrý večer, pane. Vítejte. Dobrý večer. Prozraďte mi, jak se vám daří v lockdownu. Je to trochu změna. Jsem tu sám se svým sluhou, který se tu náhle zjevil. Říká mu Evok. A upřímně doufám, že jste postava a ne herec, protože pak jsem v háji. Já jsem vyvolený. Vyvolený postava. To znamená, směřujeme do doby kdysi dávno v jedné galaxii. Skutečně. Výborně, děkuji, Darth Vader. Není zač. Yes. Odeberu se zpět do svého lože a dobiju baterky. Výborně. Darthovi Vaderovi se teď v tuhle tu chvíli v lockdownu daří jakž takž. A já jsem o to zvědavější, kdo přijde dál. Jak znám Lukáše, tak mi určitě dal jednoduššího na začátek. A teď tady budeme dlouho, ale jako super dlouho. Dobrý večer. Hello, hello. A prozraďte mi, jak vám je v momentě, kdy vlády omezily cestování do jiných zemí? No, pro mě je to vůbec teď dost depresivní období. Celkově myslím, že tohle mi vlastně jenom přidává na špatné náladě. No. Dobře, lockdown škodí taky vašemu povolání? No, to rozhodně nesmírně a bohužel teda moje povolání teď vůbec se to stává ránu za ranou, ale já si nestěžuju, to už jsem se konec konců naučil, protože když si stěžuju, tak většinou pak dostanu za uši. No. Vaše práce týká se lidí, bavíte je nějakým způsobem, ale myslím cíleně, ne mimochodem. No, já si myslím, že bavím doslova miliony lidí, aspoň to tak vypadá vlastně, když si vemu všechny ty podpisy teď v poslední době, tak já si myslím, že za mnou stojí spoustu lidí a zaručeně se mi musel přece pobavit, když mě takhle podporujou. Musel jste je ručně pobavit a to jsme zase u nějaké čuňácké trofeje? Ne, prosím vás, teď asi jste mi špatně rozuměla, tyhle ty hovory přes internet. Já jsem říkal zaručeně. Aha. Zaručeně. Takže Rosenberg nejste, v pořádku. Už jsem se lekla. Pardon, omlouvám se. Já bych jenom jako řekl, že snad jako mám pocit, že udám tady ten moneymaker má poměrně jako větší úspěch než nějaký Rosenberg s jeho moneymakerem. Nepochybně. To znamená, že mimo jiné dámy bavíte i v nějakých filmových dílech? No to bezesporu. Myslím, že moje filmy zná celý svět. A neměl jste teď náhodou takové soudní oplétačky? V skutku. A nepřišel jste teď čirou náhodou o docela lukrativní filmovou roli? Přišel. Třeba o filmovou roli ve Fantastických zvířatech? Je to tak. Jste tedy Johnny Depp, který si karanténu neužívá? Přesně tak, neužívám. Yes. Neužívám. Teda pardon, mě to mrzí. Když mě omluvíte, a děkuju tady za ty projevené sympatie, když mě omluvíte, tak já snad radši půjdu. Ano, jistě. Naschledanou. A teď... Nevím, jestli přijde ještě postava třetí.
jestli se na mě Lukáš chystá znovu nebo nechystá. Každopádně, jestli nechystá, může vyjet. Jestli chystá, může taky. A já budu doufat, že se mi podaří ještě trošičku zrychlit. Protože teda Darth Vader, Johnny Depp, tak kdo mi tam ještě chybí? Chybí mi tam Lukáš v podivné zástěře. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak vás se dotýká současná situace? Mně se příliš nedotýká. Mně se karanténa asi v podstatě vůbec netýká. Povídejte. Já si bez tak většinou kopu svoje, takže po. Vy si kopete svoje? Kopete si svoje sportovně? Ne, já bych skoro řekl, že je to můj smysl života. Váš smysl života je kopat. Mm-hmm. A když něco zasadíte, třeba kousíček, tak to vyroste? Jak co? Třeba divizna. Divizna mi vyrostla hrozně. Tak teď jsem na váškách. Chvíli uvažuji, jestli nejste strýček Pompo. To bohužel vůbec netuším, kdo je. A to je zrovna člověk, který zasadí třeba kolo od auta a vyroste mu Rolls Royce. Tak to se mi nikdy nestalo. Ale jednou jsem zasadil chámomelu a ta mi vyrostla hezky. Jo, výborně. Vy se vyskytujete v nějakých dětských pohádkách, je to tak? Ano, skutečně. Řekl bych, že teď už ale celosvětově. Celosvětově. Obzvláště Čína si koupila práva vaším směrem. A vnuč... Ano, tam se mi moc pěkně líbí, ano. S mým kamarádem Pandou. Je to trošku... já to radši nebudu komentovat. A vnučka vašeho tvůrce, ta se k tomu stavěla jak k té Číně? To bych možná taky radši vůbec nekomentoval. Výborně. V tom případě já poděkuji Krtečkovi. Děkuji. Děkuji též. A teď už snad se mi vrátí kompletní Lukáš. Aha. Tak jo. Amek. Skvělý. Děkuju. Zvládla jsem všechny tři postavy. Jak se ti hrály? Já jsem si říkal, že by byla skoro škoda vzít jenom dvě, když se to tak hezky naplnilo. Takže... Když se to tak pěkně naplnilo. Byla tam ještě... A který byly ty, jak jsi říkal, že je nevybereš, protože nevíš, jestli na to máš vybavení? To by mě zajímalo. Pikachu. To chápu, na toho bych asi taky neměl úplně vybavení. Pikachu a Grinch, no. Grinche jsem si říkal, to jako, tak je, blíží se Vánoce. Máme s Grinchem oba rádi. A takže to jsem si říkal, že takový příhodný, ale to nemám, no. Takže zelenou srst jsem si někde zapomněl. Vůbec nevadí, já myslím, že jsi vybral tři perfektní. Super, děkuju, já jsem si moc ráda zahrála s tebou. Ježíš, mě to tak chybí na jevišti. Já s tebou taky velice rád. Jsem rád, že to takhle vyšlo a mohli jsme se sejít, aspoň tady. Uvidíme, jestli budeš rád, že jsme se mohli takhle sejít i po té poslední ukázce, kterou jsem si na tebe nachystala. Takhle pěkně nám to vyšlo, že jako vzájemně se občas na jevišti potkáváme v takových zajímavých rolích. A já jsem vybrala jednu, ve které se mi strašně líbí, že ať navrhnu jakoukoliv blbost, tak ty do ní nadšeně jdeš a dotáhneš ji do mnohem větší blbosti, než jsem původně zamýšlela. Tušíš, kam směřuju? Mám pár kandidátů. Máš pár kandidátů. Jestli jich máš pár, tak to je dobrý, ze mě spolu hrajem dostatečně. Já jsem vybrala ukázku, která tak trochu navazuje na tu, kterou jsem pouštěla minule. To znamená část z Batmana. To byl můj favorit, ano. Ano, když jsi o tom takhle začala. Je to tam. To znamená část z Batmana, ve které jsem se ti chtěla trochu pomstit za to, že jsi mě narval do svého trika a rvu tě do svých legín. Ano. Tak jdeme na ní. Povídej. Já bych chtěl jenom poznamenat, že ta scéna je trošku temná, tím, jak je to stylizovaný. A když se budete dobře dívat, uvidíte Batmana opravdu úplně všude. To je skvělý. Teď si představuji diváky nalepený na tu obrazovku. Jak si zvětšují obraz a hledají Batmana. Tak schválně. Já doufám, že zvětšovat snad není potřeba, doufám. Nebudu komentovat. Jistě, že ne. Tak tedy ukázka z Batmana.
Vidím, že vaše tepláky jsou takové prodřené. Budeme přivlíkat. Ano, a jak jsme se učili, jeden kroužek dopředu, dva dozadu, pane. Tak řekni, jak moc na stupnici od 1 do 10 se zlobíš, že jsem vybrala tuhle? Ne, já se vůbec nezlobím, vůbec se nezlobím. Pohodě. A Háňa teď v tuhletu chvíli vyráží, aby mi tady někde jako rozmlátila hlavu o obrazovku? Ne, Háňa pláče smíchy vedle v pokoji. Tak to je zcela v pořádku. My jsme se dohodli, že ještě na závěrečné rozloučení, závěrečné slovo nahodíme své původní role zpátky Andílka a Ďáblíka. Myslím si, že teď po všech ukázkách máme ty role rozdělené správně. Že skutečně Lukáš tady dneska toho Ďáblíka představoval, že se ukázal ve všech svých odstínech šedi a červeně a jiných barev, které známe. 50 odstínů šedi, to by ti taky šlo. Možná. Já bych to skoro ladil až do odstínu černý. Jo, takže nám z toho vyjde satanistický speciál Pezva. Ten jsme taky nedělali, můžeme se k němu někdy dostat. Super. Já vás ještě takhle na závěr chci pozvat na zase další hovory, které budou příští týden. Neprozradím, kdo bude vystupovat příští týden a neprozradím ani, kdo je bude moderovat. A vůbec to není proto, že sami nevíme, kdo to bude. Mrk. Uvidíme. Během pondělka nebo úterka se objeví upoutávka na dalšího hosta. A stejně tak vám potom vyskočí ve středu před 7:30 upozornění, že byste si měli stream zapnout a sledovat spolu s námi. Luky, chci říct něco na závěr? Závěrem bych chtěl poděkovat všem, kteří mě sem dostali, což je především Honzík a ty. To platí jak do soubonu, tak i do videa. A bylo to fajn. Aspoň máme nějaký způsob toho, jak se takhle potkat a blbnout. Takže super. Dá se blbnout všude, nejenom v reálu, ale i v onlineu. A ještě lepší je, že se na to chce i někdo koukat. To je pravda. Ano. To děkuju divákům, že bychom se takhle blbili sami, bychom vypadali úplně jako praštěně takhle.
Takhle taky vypadáme praštěně, ale aspoň to chtějí vidět lidi, jo, což je jako pozitivní. Jo. A jenom si představ, jak by si ještě teď čekal na ty komentáře, ve kterých ti přijdou postavy, kdyby na nás nikdo nekoukal. To by byla fakt smutná improvizace. Jsme si museli psát navzájem, víc, to by bylo úplně. Asi jo. Super, Luke, já taky moc děkuju, že jsi nechal ode mě zpovídat a taky trošku proprat ukázkama, který jsem si na tebe připravila. Ježíš, já už se těším, až se uvidíme někdy v improvizaci naživo. Taky. Díky a těšíme se zase příští týden. Mějte se. Ahoj.